Čau, já jsem Kocour a dneska si ukážeme, jak se přihlásit na Roblox. Dáme si knap, dáme datum, D1 a něco vyberu. Tak, username, tak třeba tohle, heslo, tak jo, už tam máme heslo, my si vybereme tady, že jsme muž, nebo vy si tam vyberte, co chcete. A já dám si knap. A přesměruje, počkat. Tak a přesměruje nás to na hlavní stránku Robloxu. Jo. Tady si můžete změnit skin, jaký chcete, charakter. Zase mi to tak líbí. Něco za free, že jo? Ale to není moc větší safari jako Team Party, bla. Já si něco vyberu a pak se vám ozvu. Tak jo, vybral jsem si tuhle vestu. A ještě tyhle kalhoty bych si vzal. Get. Ještě bych změnil head. Já se kouknu na face. Face. Clothing. Hats. Jaký vlasy si vyberu. Nevím, každopádně si vyberu tady ten úsměv. Free. Get. Se zase nereagovalo. A tyhle vlasy. Hair. Ne. Al. Počkejte, já tam customize a pruchaj si.
Dám to, co jsem si vybral. And then body, hair. Takže beru tohle. Skin, ne, head and body. A já nevím. Toto je torsos. Ne, to není barva. Head and body. Skin, classic head, classic face. Není to taky skin? Jo, skin. Tak. Classic faces. Ne, to jsou head, face. A já chci tohle. Clothing. Tak. Like shoes. Trička. Ne. Classic pants. To jsou kalhoty. Ne. Jo. Já chci tyhle. Pane bože, co to je? Já jsem ne. Hej, tohle tam nemůžu dát. Tak jo. Už to je dobrý. Yes. Nice, bro. Tak. Já doufám, že se vám tutoriál menší líbil. Můžete se mě přidat. Dejte like, odběr a čau.